Evo, otevři prosím tě. Evičko, prosím. Já jsem tvůj největší fanda. Tak otevřeš nebo co? Chci jenom tvůj autogram. No tak Evo. Víte, v tomhle světě už nic není dobré. Všude je vidět násilí, sex, drogy, války, vrazy, mafie a skorumpovaní poldové. Rychlovky. Je to kurvička, je to kunička, běhala bohatýma, kurví se tam s nima, aby byla více slavná, nikdo jí to nežere. No tak Evíku, nemůžu tady stát celý den. Otevřeš mi nebo co? No Evíku. Evo. Chci jenom tvůj autogram. Jo, holka to má v životě těžký. Měla a bude to mít těžký. Než přijde někdo stejně nadaný a vystřídá jí. A tím pádem Evička bude do hoven, nikdo ji už nebude chtít ani slyšet, ani cítit, ani vidět, ani kouknem oka. Evo, takže ty mě neotevřeš. Ty děvko jedna skurvená. Zasrana kurva. Skapej na rakovinu, ty děvko. Nebo otevři. A tímto skončila éra hvězdy. Éra skončila, všechno skončilo, i my taky. A konečně tu bude klid. Tak já tady jdu, jo. Já jsem to tady zkoušel v tom prvním rychlý.